Jsem Renáta Hlubinová, přijela jsem z Olomouce, tím pádem reprezentuji Olomoucký kraj a chtěla bych všem ženám ve zralém věku vzkázat, ať nesedí doma, nevrtají se jen v zahrádce, ale přijdou mezi nás zasoutěžit si a dokázat si, že ještě něco v životě dokážeme, zasmát se a najít nové přátelé.